něco. Poškrabal jsi mi nárav. To je nálepka. Trouba. Nacházíme se na akci Ece Homo ve Šternberku. Takovej sraz nesraz, tajnej netajnej. Je neveřejný. Prostě ukončujem sezónu. Jo. Jo. Konec. Jo. Jo. Dívej. To je Porsche. Porsche. Který Mac je taky v ceně, to je Porsche exkluziv. Jako slihovicu tam nemůžu brát, že? Tady je podpis Michaela Schumachera. Jelikož jsem přijel pozdě, tak jdu později do záběru. Máme tady dvě nádherné auta. Tady vlastně GTIčkový Golf a Calibra. Budeme trošku se podívat na detail k tomu autu, protože tady je co vidět. Holky, zamávejte. To je nejhezčí tady dneska, co tady uvidíš, nicméně, když se podíváme na auto, ze kterým já jsem přijel, tak je to vlastně RS2 Avant Mnogaro Blau, což je nejvzácnější barva. Já nevím, jestli mě uslyšíte, ale důležité je vidět aspoň to auto, protože to stojí za to. A je to auto, které k nám přistálo do garáže tento týden a vlastně tohle je první akce, kde jsme s ním vyjeli. To auto je naprosto úžasné, má sice už něco najeto, ale je to velmi dobře udržované. To auto je mechanicky ve špičkovém stavu, podvozek je udělaný, motor je udělaný, spojka, převodovka a tak dále. Když se podíváš jenom opticky, aniž by si do toho auta sedl nebo se v něm projel, tak je to prostě úplná šupa. To znamená ve spojení s barvou, ve spojení prostě s tím mechanickým stavem, my to vlastně budeme ladit kosmeticky to auto. Ještě jedna věc, kterou je potřeba zmínit, když tady vidíš ty auta v tom počasí. A mimo jiné nám tady přijel krásný Skylight. Skylight GTI R38 a je to v provedení RR. Takže má dvojité vstřikování do výfuku. Sleduj. Co jsme si uvědomili, že teďka spousta z vás to auto jako zazimuje už na tadyto počasí, už s ním nebudou jezdit, protože už se bude i solit a tak. Takže když byste potřebovali vyměnit ten vozový park nebo prostě nějak jako oživit nebo to auto někam schovat, tak my máme tu možnost a rádi vám s tím pomůžeme. Takových krasavců na cestě a strašně oceňuji pana majitele tady toho Skylineu, že s ním taky dneska vyjel, protože to počasí není úplně lichotivé. Ale takže je to GTT, to znamená motor je tam. RB25 dead now. Ještě jednou. RB25 dead now. Ty bude to trošku lavolám. A máš tam nějaké úpravy na tom? Ne, čistá série. A budeš upravovat něco? Ne, chci to nechat. Máš rád série, ano. Stačí to tak nějak? Je. OK. Zatonované světla, ale. Jo, protože proto ti zabrali papíry? Damn! Takže stok. Ano. To křídlo je tam i v GTTčku? Jo, tohle je série GTTčko. A dělali ještě GTRko má o něco vyšší akorát. A dělali ještě nějakou jinou verzi než GTR, GTT? GTS bez turbo. Rozhovor s Vojtou, naprosto neplánovaný R34 GTT. A je to auto, které naprosto pasuje do naší rubriky auta ze sekáče. A stejně tak jako třeba naše RS2, stejně tak jako Calibra GTIčko, se kterou jsme tady. A pokud budete chtít v naší rubrice být také, more, tak nám určitě dejte vědět, protože ty vaše příběhy a ty auta jsou brutálně zajímavé, aspoň pro nás, a máme zpětnou vazbu i od našich diváků, že i pro ně, takže rádi je ukážeme a rádi vás vyspovídáme. Těším se, ahoj. Podívej se na to, jo? Když se na to podívejte. Čemu to vždycky den vrátí? Podív se, co máš na tričku, tak se tím říct. Jupi! Asi to neřešil úplně. Two hours later. Aby jsme správně uvedli, proč tady jsme dneska s elektromobilama našima, tak je tady vlastně obrovský sraz, můžeš se podívat.
úplně parkoviště. Čekaj až dozadu úplně. My hlavně zakončujeme sezónu dneska a začneme GTIčkem tady od velkého milovníka, kterému kape slza, že jde do světa. Zrovna dneska nám volal pan Dánska, který si to kupuje. Jakože už se strašně těší, ale jako, co my si toho víkendu chceme ještě užít. Paníku nasedej. Taková zajímavost hned na začátek. Je to jedno z snad jediné auto, krom Knight Ridera v televizi, kde jsem to viděl. Že než člověk na startu, musí si zapnout zapalování a takhle naťukat kód. Pine Dolphinu. Jakože víš co, kdyby to vyráběl Android, tak si tady tak kreslíš po palubce a pak si odemčeš auto a můžeš je. A jinak v zásadě, jak jsme řekli venku, je to vlastně dvojka GTIčko, 16 ventil, bez katalyzátoru, kód motoru KR, 139 koní. Víc už je jenom G60 s kompresorem, tam měla nějaký 160, ale všichni říkají, že to není ono, že prostě tohle je to správné. Znovu zopakuju, mám s tím ne, to nějakých 8000 km, byl to takový můj miláček, i když nečekaně, protože mě to auto nikdy nějak jako extrémně, nechci říct, nezajímalo, ale vždycky pro mě byla víc jednička. Jsem to v prvopočátku vůbec nečekal, že mě to auto takhle chytne a začne bavit, ale je to prostě ten správný emoční zážitek. Doladili jsme ho kosmeticky, funguje prostě naprosto dokonale a i těch zážitků bylo poměrně tak akorát a vlastně teď je ten správný čas ho pustit dál, aby dělal radost někomu jinému. Tak, pojďme na RS2. Já jsem z nás asi ten, který s RS2 najel nejvíc kilometrů. Ne teda tady s tím konkrétním autem, teď máme v garáži dvě RS2, máme černou, tu máme vlastně asi rok a půl nebo dva roky. Já jsem s tím autem najel třeba takových 15 000 km zhruba za tu rok. Je to strašný sleeper, je to prostě auto, které tě překvapí po všech směrech. Funguje na cestě, jsou tam vlastně tam udělaný podvozek. A je tam jedno velké turbo, je to vlastně 2.2 pětiválec. A nedělá to teda takový binec, ale naopak je to hodně uklidněné do té doby, než tam nafoukáš 3 500 otáček, začne se prostě zvedat to turbo a zlomí ti to páteř, udělá to takový ten efekt, je obrovská turbodíra. Modře dobarvený karbon, což v té době byla taková jako základní výbava, oni byli takový jako víc úchylní na dřevo, takže když chtěl z něco extra, jak si připlatil dřevo. A tak jak se bavilo té zachovalosti, tak auto, které má dneska 300 000 km, podíváš se mu na volant, na sedačky a na prostě palubku a na všechno, tak rozhodně není v takovém stavu. A je tady navíc dodělaný budík na tlak turba, tyhle budíky, to znamená teplota, tlak oleje a baterka jsou sériové už z výroby. Teď se nám tam rožlo, že se nám tam něco nerožlo, ale to nevadí, to k životu nepotřebujeme. Kde slyšet na první dobrou, to je jasné. Auto je hodně tuhé, je tak jako sportovně naladěné. Tady jedna velká nevýhoda a jedna velká výhoda. Ta nevýhoda je rozložení hmotnosti toho auta, respektive nevyváženost. To auto je těžké na čumák, motor je hodně vepředu, je vlastně na přední nápravě, možná i přední, a tím pádem to auto je obrovsky nedotáčivé. To vlastně i první RSový model vůbec. Rarita, kterou nepotkáš na cestě, a za dobu, kdy o tom autě vím, není to dlouho, je to pár let, tak jsem to auto nepotkal nikdy na cestě. Jednou jsem ho potkal na srazu a to bylo právě tady toto konkrétní auto, ve kterém dneska sedíme. A strašně rád bych se potkal s někým, kdo má další RS2 v České republice. Pokud někoho takového znáš, tak nám ho určitě pošli. Tu mám mě trubou! Podívat na třetí auto, které tady dneska máme s sebou, a to auto půjde, jak jsem říkal, brzy do prodeje. Je tady s náma holohlavý člověk, docela malý. No, God, please, no! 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 Který s tím autem má na to nejvíc kilometrů z nás. To Opel Kalibra. Ukážeš nám prosím tě ten klíček od toho kola?
Takže jak zaznělo, je to Opel Calibra 4x4 2 litr turbo. Má to 150 kW, což je 204 koní. Thank you so much. A je to vlastně jeden z nejznámějších Opelů vůbec. Opel jsou to jakoby ve své podstatě hodně nespolehlivé auta, jak po technické, tak po kosmetické stránce, ale to si ukážeme, ty nedostatky prostě tam vždycky jsou a budou. A ty s tím máš nějaké technické problémy? Vůbec ne. Technickou to má. Co tam je teďka za problém? Jeden jediný problém je vlastně nefunkční čtyřkolka. Říkal, že to je 4x4. Je to 4x4 na papíře. Jako ten systém tam je, ale nefunguje. Co se týče výkonu, tak to auto je super v tom, že fakt táhne od spodu prakticky na jakýkoliv rychlostní stupeň, ať je tam prostě 3, 4, 5, 6, tak furt to má tu tendenci táhnout, což mě mile překvapilo. Musíš si toho řečíst, vole. Reichweite! Reichweite! Uněte troubové. Troubové. Tak co se týče motoru a výkonu, tak jsme si něco málo řekli, to ještě uvidíme. Co se týče interiéru, tak můžete vidět, že fakt to ovládání je velice jednoduché. Tady rádio, ne originál samozřejmě, ovládání ventilace, možná bych ho ještě zjednodušil radši. A je tady samozřejmě, co nejvíc cením, tak palubní počítač. Teploměr a hodiny. Kde jednoduše přepínáme, kolik litrů na hodinu nám to žere, jinak to ukazuje samozřejmě spotřebu na kilometry. Rakety! Je hned cítí, že tam je fakt to turbo, protože to, jak to zabere hned od spodu, to ti prostě atmosféra neudělá. A co se týče řízení jako takové, je trošičku tuší. Nevím, jestli je to tím, že už to auto je trošku starší a ta hydraulika nebo to servo prostě už má něco naběháno. Ale není to jako nepříjemné úplně. Asi bych to čekal u kupéčka nebo u sportovního auta. Nic vás prostě nerozptiluje při tom řízení, žádné asistenty, nic, jenom rožnete prostě světla a jede se. Co se týče ovládání toho auta jako takto, tak si to prostě jenom užíváte. Kdybych byl manažer v 90, tak si asi mlaskám, protože toto byl fakt kundolap. Tady to přejede, ať nás vidí kluci. Dívejte bez držení. Následné cesty. Zavřené. Za ty peníze, tak poměrce na výkon si myslím, že tady u toho auta úplně luxusní. Strop. Takže tak, čau.